Víc aut než je parkovacích míst. Problém, se kterým se potýká řada měst a který se momentálně snaží vyřešit také město Žďár. To na jaře začalo sbírat data od občanů, kteří dostali možnost označit na mapě své parkovací návyky. Nyní zástupci města ve spolupráci s odborníky představili první výsledky nové podoby parkování. Já bych chtěl moc poděkovat žďárské veřejnosti, ale i přespolním, že se do sběru těch dat zapojili. S každým tím dílčím příspěvkem se individuálně pracuje, takže nepřijde vníveč. Více než 800 respondentů označilo na mapě města přes 2000 parkovacích bodů. Občané se podělili také o více než 240 komentářů, ve kterých navrhovali také různá zlepšení. Například jasnější značení parkovacích míst, která pomohou zabránit situacím, kdy špatně zaparkovaná auta blokují další parkovací místa. Každé parkovací místo v té parkovací zóně bude vyznačeno, jak s vyslým, tak bodovým značením. Bude naprosto jasně zřetelné, jestli tedy parkuje v souladu s těmi pravidly, anebo ta pravidla porušuje. Představeno bylo hned několik nástrojů, jak zlepšit parkování. Tam, kde to situace umožní, vzniknou další parkovací místa. Daní bude snížení rychlosti průjezdu v takových ulicích na 30 km za hodinu, případně v některých místech také zavedení jednosměrného provozu. Snažíme se, abychom byli schopni zpřístupnit vyšší parkovací kapacitu v rámci toho vyasfaltovaného prostoru. Většina těch místních komunikací bude v režimu zón dopravního omezení, bude tam omezená rychlost na 30 km v hodině. Nižší rychlost nám umožní realizaci parkovacích pásů i na komunikacích, které by jinak nevyhověly z hlediska zákona. Město již představilo také podrobnou mapu nových parkovacích stání. Tu je možné dohledat na webu parkovani.zdarns.cz. Prosíme veřejnost znovu o zapojení do sběru dalších poznatků, postřehů. Může se stát, že třeba někde je naplánováno parkovací místo a koliduje s vjezdem, takže ho musíme posunout a tak dále. Nesrovnalosti bude možné hlásit až do 31. července na e-mail parkovani@zdarns.cz. Následovat bude nyní také diskuze věnující se cenám za parkování. Aktuální plán je, aby občané s trvalým pobytem ve Žďáře měli parkování jednoho vozidla zdarma. Mezi výjimky bude patřit například centrum města, kde se za parkování platí již dnes.